Tak tady originál chromovou lištu jsem dal už více jak před 2 rokama do plasty dipů, které, jak je vidět, už odešel, už je to hodně omlácený, popraskaný, takže to sundám a zkusím tam asi folii nebo něco podobného. No, plastidip prostě není trvalý, no. Co se dá dělat. Tak a už je to dole, ten plastidip z chromové lišty. Byla to teda hrozná práce. Asi na 2 hodiny. Vůbec to nešlo dolů, takže nahřát horkovzdušnou pistolí nebo fénem a škrábat, škrábat, škrábat. Tak, teď je to v originálním designu, bez úprav. Možná takhle chvilku nechám, ale chtěl bych to dát do černé folie, uvidíme. Tak jo, odebírejte moje videa, díky za sledování, ahoj.